Někteří z vás si možná pamatují na legendární Flatout sérii, která tenkrát zaujala především svým na dobu nadprůměrným demoličním modelem a agresivní umělou inteligencí. Po několika dílech však sérii převzalo jiné studio a nenaložilo s ní příliš dobře. Bugbear Entertainment, tvůrci originálu, se naštěstí vrací s novou hrou Breakfast, která skvěle zabaluje nejlepší části Flatoutu do moderního kabátku. Ve Breakfastu máte jednoduchý cíl – vyhrát. A to za každou cenu. Na rozdíl od jiných závodních her vás totiž Breakfast netrestá za bourání do vašich soupeřů, ale naopak odměňuje. Vašim soupeřům můžete poškodit části auta a buď je zpomalit, nebo vyřadit z závodu úplně. To stejné se však může stát i vám. A díky velmi agresivním soupeřům si tak budete hlídat záda v každé zatáčce. Do ostatních však nebudete chtít bourat, jenom abyste získali výhodu, ale i protože je to jednoduše zábava. Breakfast totiž nabízí excelentní demoliční model, který v jiných hrách nenajdete. Na rozdíl od klasických závodních her, jako je například The Crew nebo Forza Horizon, můžete vaše auto zdemolovat doslova do kostky, kterou byste od původního auta jen těžko poznali. Krom vizuálního modelu, hra ale vnímá i, kde je vaše auto nejvíce poškozeno. Opakované zásahy do jednoho místa vám tak způsobí více poškození, které může dokonce poničit váš motor, převodovat kola či odpružení. Tvůrci se rozhodli prostě dát vám něco, co si vývojáři licencovaných závodů dovolit nemůžou. Konečně má poškození vliv na jízdní model. Singleplayerová kampaň vás nebude otravovat žádným příběhem a posadí vás rovnou za volant. Zajet si budete moci několik typů závodů. Můžete si samozřejmě vybrat ten nejzákladnější mod, ve kterém se máte dostat do cíle jako první. Pokud ale máte rádi chaos a jste frajeři, můžete se vrhnout rovnou do demoliční arény, kde je vaším cílem přežít co nejdéle a přitom nabourat co nejvíce nepřátelských řidičů. V neposlední řadě je tu speciální mod, ve kterém budete závodit například v sekačkách, kombajnech nebo autobusech. A právě demoliční derby a tento speciální mod jsou skvělým oživením stereotypního předhánění se. Koho vůbec zajímá v dnešních hrách, kdo bude první v cíli? Jen je trochu škoda, že takových zábavných modů není více. Breakfast si jde vlastní cestou i v jiných aspektech. Hra například nemá minimapu, což se sice může jevit jako lenost vývojářů, ve skutečnosti je zatím ale působící herní design. Díky její absenci totiž při prvním průjezdu tratí nikdy nebudete vědět, co čekat, což způsobuje ještě větší srážky s vašimi soupeři, kteří se stejně jako vy postupně na zatáčky adaptují. Vaší nejlepší šancí na dosažení přední pozice je tak předjet soupeře hned na začátku, kdy bourají do mantinelu a neprojíždějí zatáčky příliš čistě. Po pár kolech je to samozřejmě už mnohem větší výzva. Jakmile vašim soupeřům nebudete stačit, přichází na řadu vylepšení auta. Pro zvýšení rychlosti vašeho auta je logickým postupem si nejlépe vylepšit třeba motor nebo převodovku. Breakfast vás však nechá upravit si i brnění vašeho auta. Můžete ho odstranit úplně, čímž snížíte váhu, ale zase vaše auto odhalíte, takže bude mnohem jednodušší ho zničit. Nebo pokud raději bouráte, můžete ho vylepšit tak, že uděláte z vašeho auta jednu velkou demoliční kouli. Fakt, že se dají upravovat jednotlivé části brnění, přidává do hry zajímavý taktický prvek. Můžete totiž například odstranit pouze přední a boční nárazníky, čímž uděláte vaše auto rychlejší a přitom budete mít stále obrněnou zadní část, kdyby to do vás někdo náhodou narval. Díky tomuto systému si můžete upravit vozidla tak, aby seděla vašemu stylu hraní, čímž se zároveň efektivně kompenzuje menší nedostatek aut. Chápu, vy jste ale fajnšmekři a chcete si zasáhnout do vizuální stránky vozidel. No tak hra nabízí několik přednastavených vzorů, které se dají kombinovat a přebarvovat. Na editory, které se dají najít ve Forze nebo The Crew, sice tento systém nemá, i tak je ale dostačující a pomůže vám se v závodech odlišit. Graficky je Breakfast taky velmi pěkný. Textury sice příliš nevynikají, ale stěžovat si rozhodně nebudete. Co vás za to začne velmi brzy otravovat je hudba. Ta se často opakuje a nakonec vás tak donutí si ji vypnout nejspíše úplně. Breakfast nabízí i podporu různých módů. Můžete si tak do hry přidat například ještě realističtější fyziku, nová auta nebo klidně i Rainbow Road z Mario Kart. Jedinou závadou Breakfastu je tak poloprázdný multiplayer, který sice vždy nikdo hraje. Málo kdy si však budete moci zahrát přesně to, co vy chcete. Breakfast je zkrátka jiný než většina závodních her. Chce po vás to, co ostatní hry zakazují a inovuje takřka v každém směru. Přitom vám zároveň navodí nemalou dávku nostalgie a zabaví vás na spoustu hodin. Vad na kráse je jen pár. Například bugy, na které sem tam narazíte, menší množství map a aut,
a repetitivní hudba. Stále zde ale převažuje originalita hry a množství zábavy, které si při hraní užijete. A proto si Breakfast od nás odnáší doporučení na 8 bodů z 10. We'll be right back.